Srdce si jenom do nepa. Tělo mám rovný jak polak. Neházím flintu do žita. A vůbec nejsem ješita. To tedy ne. To tedy ne. Jsem chlap, co není nikdy byt. Jsem o těch, co jsou vždy fit. Mě každá žena miluje. Uhádněte, kdo to je. Kdo to je. Kdo to je. Přijde paní Konová k Rabínovi a povídá Rebe. Mohl byste způsobit, aby mě miloval kon jako kdysi. A on povídá, podejte mi tamhle tu Bibli. Ono mu to podá, on s ní zaklepe. Pane, tak to bude tam vedle. Tak mu ji podá, on s ní zaklepe, s ní vypadnou brýle. On povídá, ježiš, to bych nemohl. Ginekolog už skončil, větrá, připravuje si jogurt. No klepání, protože paní, mějte rozum. Já mám taky ještě jiné povinnosti, než tady takhle sloužit, jako... A ona pově, ne, to je omyl, já vás nepotřebuji po téhle stránce, ale já jedu z Plzně. A tam, jestli tedy tomu tak je, bydlí s náma jistá paní Kukránková a povídala, že je vaše sestra a že už jste dlouho nenapsala a neví, jestli se zlobíte, nebo taky je to žinantní a chtěla, abych to vyzvěděla, že byste si znovu měli začít jako sourozenci psavopal, ale já jsem neměl čas, když jsem byl v Africe. Já ji napíšu, to je samozřejmě, ale to pojďte, ale nestůjte mezi dveřma. Tady já vám udělám kafičko, pijete kávu, no to kafičko, sednou si a v tom cr, cr, cr. Monika kopá, ježišmarja, to je manželka, honem se cítěte, paní, lehněte si sem, pač ona je strašně žádlivá. Nezaměstnaný Japonec. A manželka se najednou vytratí z domova, za chvilku se vrátí a povídá, ty jsi zapomněl, Sejko, když máš dneska narození, dala tam flašku, mu pak, kde jsi tomu přišla? Ona pohá, no, sundá šátek a je do hola. Pá, to není možný, prosím tě. Vždyť to je hrozný a ona pá, teď mi dorostou. Pá, no ne, ale to je šlendrián, ten holičí tam nechal na velkýho prcka. To už jsou ty zvukový, to už je blízko, jak ten dědeček se na zápraždě a nejenom začne. Všichni, dědečku, víte se chvilku, už běželi pro lékaře. No dědečku, co je vám, pá, co by mě bylo? Svítíme tě studíčkou, tak si zpívám. A když jsem se rozšou, tak se zaslepím, ale teď zatím na suchu dřepím. Když jsem se rozšou, tak se zaslepím, ale teď zatím na suchu dřepím. A já mám holku od odkolku, ta má oši jako šmolku, je to holka vzdělaná a je na mě dělaná. A večer stává v noci, těsto zadělává, zadělává akorát, proto jí mám rád. Hospůdko, hospůdko mála, hospůdko začal zená. Ty jsi mi mládí mezála, byla jsi mi přisouzená. Ano, tak se má slavit Silvestr. Ale cokoliv se má tak slavit, aby se sešli lidi, kteří se mají rádi a pokud se ještě nemají, aby se tam do sebe zamilovali. To znamená nachystat něco k jídlu, protože s plným žaludkem vždycky napadají člověka takový milostný myšlenky. Říkám, že diváci, to si obrací zase k vám, že byste měli nejen na Silvestra, ale vůbec si zaspět, pač je to strašně zdravý. Smích a zpěv jsou strašně. Ještě jedna věc, o ty nebudu mluvit ani. Hrajte mi tu mou, já to dneska platím. Dřív než mou milou, tanci hlavu ztratím. Hrajte, hrajte dál, od čeho je bál. Na bubén, na pasu, máte na to dost času. Hraje česká muzika, vidíš, jak to utíká. Na bubén, na pasu, do smrti je dost času. A proto hoči hrajte dál, ať rozpoutáme stál. Prosím, buďte klidní, já jsem nezničitelný.